e-learningu na jednom mieste. Rady, skúsenosti, rozhovory a novinky zo sveta firemného digitálneho vzdelávania vám s podporou eLearn Media prinášajú Helenka a Matúš v podcaste eLearning žije. Vítajte v pokračovaní rozprávania o Learning Technologies. Toto rozprávanie začalo livestreamom na kanáli LinkedInovom Educasoft a práve z Educasoft tu máme dnes dvoch hostí, s ktorými budeme pokračovať v našom rozhovore. A teda tými hostiami sú Vašek Formánek, ako som si prečítala, jednateľ nadšený do vzdelávacích technológií, a Veronika Neničková, learning designer. Tak vítajte u nás. Čaute. Pěkný den, ahoj. Krásný den. A ty, Veronika, nie si nadšenec do vzdelávania? Rozhodně jsem. Až nebezpečně, bych řekla. Takže to radšej ani nepíšeš v tom svojom bio, hej? Jasne, pro istotu. Nebolo moc. Hej, a teda, ako som spomínala, tak na začiatku, teda dneska, zrovna ako nahrávame túto časť, tak dnes sme sa rozprávali v LinkedInovom kanáli Educasoft o tom, čo bolo na Learning Technologies. Tento rozhovor potom aj nalinkujeme do zdrojov našej epizódy, keby ste si chceli vypočuť teda prvú časť. Odporúčam vypočuť si najskôr prvú časť a potom sa sem vrátiť, ale ak chcete byť prekvapení, tak to môžete robiť samozrejme aj naopak. Máme tu prvú technickú poznámku od Vaška. Taková jenom drobnost, není to na LinkedInovém kanálu Educasoftu, ale přímo na mém profilu, tak aby posluchači třeba marně nehledali. My to asi třeba nalinkujeme na Educasoftu, ale je to na mým LinkedInovém profilu. A my to tiež linkneme, lebo ono sa to celkom ťažko hľadá, keď len tak hľadáš. Tak hlavne na sociálnych sieťach, lebo to časom zapadne prachom a inými postami, takže... Přesně tak. Veru. Hej. Ďakujeme teda za túto opravu, keby to náhodou niekto chcel hľadať ručne. A dobre, tak možno, ak by náhodou našich poslucháči vás ešte nepoznali, nevideli, tak povedzte pár slov o sebe. Kto vlastne ste? Hej, čo robíte a iba takto pár slov. Niekde sme vás už videli, ale kto to je? Ke povedomé tváre. Tak to začne. Vyvoláte nás. Tak Vašku, ozval si sa prvý. Môžeš začať. Ja si očekával, že tak jako ordinérně dáš přednost dámě, ale tak... Ja som chcel, ale potom si do toho skočil, tak môžeš vykopnúť. Jo, tak já jsem Vašek Formánek, jsem learning designer a jednatel, jak tady Elenka zmiňuje, nadšený do vzdělávacích technologií, jednatel Educasoftu. Educasoft, dá se říct, to je takový český eLearn Media, nebo možná jako eLearn Media je slovenský Educasoft. Myslím si, že k sobě máme jako blízko tím, co děláme, a myslím si, že i tím, jak to děláme. No, takže jako firma, tak převážně děláme e-learning na míru a máme vlastní LMS-ko a snažíme se i osobně co nejvíc dělat to vzdělávání zajímavě. E-learning prostě hoříme pro e-learning. To je planem. Super. A ty, Veronika, prečo planieš? Samozřejmě pro e-learning a pro svoji práci, která je právě pro Educasoft. Pracuji s Vaškem jako learning designer a kromě toho taky vedu 3 předměty v rámci specializace bakalářského prezenčního oboru, který se jmenuje Pedagogika se zaměřením na digitální technologie ve vzdělávání, který se vyučuje na Ústavu pedagogických věd Filozofické fakulty Masarykovy univerzity. V Brně. V Brně. Super. Perfektne. Tak čaute. Tak už vieme, kto ste. Tak poďme na to, Elenka. O čom toto bude? Toto bude o tom, že čo sme na Learning Technologies nevideli, aby sme sa samozrejme neopakovali. A Môžem začať ja? Môžeš. Ja som tam nič nevidel, lebo som tam tento rok nebol. Áno, toto je... Matúš je tu v pozícii takého interaktívneho poslucháča, ktorý sa bude dopýtavať, bude tu zastupovať vás všetkých ostatných a zároveň moderátora, takže síce to troška moderujem ja, ale tak
Tak ja som tu len taký prismrdávač dneska. Hej. A teda máme vlastne ako keby dve veci, o ktorých by sme sa chceli rozprávať. Jedna, čo sme tam nevideli a teda chceli sme, alebo by sme si predstavovali, že by tam malo byť. A druhá vec, čo Veronika navrhla, keď sme sa rozprávali, hovorila, že čo by sme tam už radšej nevideli. To znamená, že to tam bolo a nemuselo. Tak neviem, že čím chceme začať, že či tým, čo bolo, alebo tým, čo nebolo. No. Klidně tím, co bylo. Dobre, tak čo by ste radšej už na Learning Technologies nevideli? Tak teraz kľudne môže začať Veronika, aby sme to tak prestriedali. Tak to ste mě trošku zaskočili. Tak si to vraj vymyslela, tak si to pekne teraz vypapaj. Ty sa sama zaskočila teďka, pokud si to vymyslela. Ale ja som nemyslela, že mňa vyvolajú na túto tému, ja som len navrhla. No, dobrá, tak já už asi vím, čím začnu a vím, že tím trošku Vaškovi nahraju, takže bude snazší na mě potom navázat. Ale já jsem měla takovou jako bizarní zkušenost na stánku, kdy vlastně na tom stánku dohromady jako nic nebylo, ale bylo tam hrozně moc lidí a všichni ty kluci jako drželi takovou plišovou hračku v ruce a když jsem k ním šla, tak první, co mi ten zástupce nezapomněl zmínit, bylo jako, ale že mi tu hračku nemůže dát, protože už to jako v minulosti to sice rozdávali, ale teď už to nerozdávají, protože už toho mají málo a je to drahý. A když jsem se zeptala, jako, tak co je u nich novýho, že tu firmu vlastně znám a že ani mi nevadí, že nerozdávají tu plišovou hračku, protože už jsem si ji odnesla. Už jich 4 doma mám. Tak říkala, no, ale tak, you know, same old, jako vlastně nic nového u nás není. A tím jsme se rozloučili. Tak to mi přišlo jako velmi zajímavý. A nemyslím si, že to úplně jako přispívá vlastně k nějakému budování vztahu mezi tou značkou a tím návštěvníkem toho. A chceš prezradiť aj, čo to bolo za firmu? Radši ne. My radi menujeme. Hlavne negatívne veci. Nemusíš samozrejme, keď ale nechceš. Ale pozitívne strašne radi pochválime. Ne, no, tak já bych řekla, že držitele fialového slona vědí. To je vlastne hádanka pre našich poslucháčov. Dobre. A Vašek, ty máš niečo také, čo by si tam radšej už neviděl? Já teďka přemýšlím, jak mi měla Verčana hrát, jako tímhle s tím. Tak možná tím, že to byla taková kryptická nápověda s fialovým slonem, tak já se chytnu toho kryptického nebo toho skrytého. Možná přiblížím na těch Learning Technologies, tak je vlastně přes 200 seminářů, které tam probíhají ve 2 dnech, kdy ten veletrh probíhá a probíhá jich tak 15 najednou, prostě na různých místech toho areálu. A je hodně těžký se jako pro mě teda aspoň zorientovat v tom, co vlastně jako chci vidět, nebo jako porozumět často tomu, co se skrývá pod názvem nějakého semináře. Tak to je, tam se možná dostávám k tomu, co bych rád už tolik jako neviděl, tak jsou právě ty kryptické názvy, z kterých se potom vyklube něco jako úplně jiného, než si člověk může jako představit. Jo? Takový to prostě ty názvy, v kterých se to hemží jako buzzwordy, jako AI, růst efektivity a cokoliv takového a vlastně člověk si tak nějak udělá představu, jako o čem to může být a zpravidlo je to o něčem jako úplně jiném. Tak mi to přijde, že to, co jsem oceňoval, bylo, když ten název jasně jako říkal, o čem to je, jo, typicky třeba jak nějaký produkt pomohl konkrétnímu klientovi dosáhnout nějakého obchodního výsledku a když jsem přišel na takový seminář, tak jsem opravdu jako potom většinou viděl to, co ten název popisoval. Tak to mě napadlo. A možná teda ještě jedna věc, co souvisí taky s tím, co možná trošku souvisí teda s tím večným zážitkem jako na stáncích, tak poměrně často se mi stalo, že ti jako stánkaři, nebo prostě ta obsluha těch vystavovatelů, že jako nebyla úplně kompetentní, že buď to byli lidi, kteří prostě neznali
ty produkty nebo služby, který jako měli představovat a opravdu ani jako základní otázky, nevím, třeba kolik ta věc jako stojí, nebo kde se dá dohledat, kolik taková věc stojí, nebo jestli to něco stojí, taková věc, nebo jestli je zadarmo. A podobně jako ohledně nějakých základních vlastností toho produktu. A nebo naopak jako neměli ani základní jako komunikační dovednosti, jo? Že to byly zase takový ty jako hluboce produktoví lidi, který ale jako neuměli ty věci představit a často teda tam nebylo ani jedno, jo? Že tam se pak jako nedalo čeho chytit. Všem je to vlastně škoda, protože myslím si, že pro spoustu těch vystavovatelů to je takový vrchol sezóny, dej do toho spoustu peněz a týká se to vzdělávání, ale vlastně jako nepřipraví si ty vlastní lidi na to, aby ty jejich vzdělávací produkty mohly dobře promovat. Tak to bych byl rád, kdybych se s tím už nesetkal. To je fakt zvláštne, akože to by som čakal na nejakej také ako malej lokálnej akcoške, ale na takomto highlighte celého roka, kto vie, tá firma zrejme, možno im nezáleží na tom, aby sa dobre prezentovali. Možno len ich niekto poprosil, aby vyplnili spot, že je tam prázdny stánok, poď, prosím, príďte. A keď už ste tí stánkaři, kľudne doneste langoše a hot dogy. Nejspíš. Tak to je zaujímavé. A ty, Jelenka? Ja by som možno tak nadviazala na to, čo ste vlastne obidvaja hovorili. O tom, že nie vždy vieme, čo nám chcú povedať. A nie len na tých seminároch, ale aj keď človek chodí po tých stánkoch, lebo ako som aj ja predtým spomínala, tak ja som chodila primárne po tých stánkoch, že som si nepozerala tie semináry, lebo som nemala toľko času, aby som sa vôbec na nejaký dostala. A veľakrát som tak chodila okolo a pozerala som sa, čo tam majú napísané, že či to je to, čo hľadám, že či ma tam niečo zaujme. A stalo sa mi viackrát, že som sa pristavila pri nejakom stánku, ktorý vyzeral, že je o niečom, ja som konkrétne hľadala nejaké analytické nástroje a tak. A sa začnem rozprávať s tými ľuďmi a je to niečo úplne iné. Že aj vlastne oni tým strácajú čas, aj ja ako keby. A majú tam veľakrát také tie kvetnaté slova, že čo všetko to dokáže ako zaujať ľudí a neviem, proste také tie, všetci majú takéto podobné slova a potom sa z toho veľmi ťažko vyznať, že čo naozaj robia. Takže to je také to, čo by som tam ja už radšej nevidela, respektíve keby to zmenili na niečo zrozumiteľnejšie. Tak to je interesantné. Takže, dobre, tak aby to zase nevyzeralo, že tu len haníme, teda ako samozrejme, prosím, choďte si teda kúknuť potom ten Edu live stream z rána, lebo tam boli akože aj pozitívne veci spomenuté. No, ale dobre, tak poďme sa, keď teda, ak už nemáte nejaké ďalšie ako veci, ktoré vás pohoršili, alebo znechutili, odradili, nenadchli, aby sme boli korektní, tak ako by sa to dalo zlepšiť? Lebo ako rencať dokáže každý. Ale čo tak nejaké návrhy na zlepšenie? No, ja by som povedala, že ako troška to budeme predsa len pokračovať v tej negativite, že čo nám tam chýbalo, hej? Že čo sme tam chceli vidieť a nebolo. Dobre. Takže záleží od toho, že z ktorej strany sa na to pozrieš. Môžeme to povedať, čo by sme tam radi videli a zatiaľ sme nevideli. Hej. Tak to chceš začať tentokrát? Možno, že teraz môže zase Vašek začať, aby sme sa tak prestriedali. Tak jo. Lebo môžem začať aj ja, ak chcete. To zase u tebe by to mohlo být úplně cokoliv, že jo, tím, že jsi tam nebyl letos. No tak letos, akože bol som tam už párkrát, takže ako tak nejak tuším. Tak, ale dobre. Tak si vypočuj, čo tam nebolo a potom dodáš, čo ešte ďalšie tam nebolo. Dobre. Možno, že zistím, že všetci povieme to isté. Tak já mám víc bodů, tak mě když tak utněte, kdybych bylo moc prostě. A mě první věc, taková jako obecnější. Otázka je, co mi chybělo, ale já myslím, že na ní odpovídám. Můžu to potom zhodnotit, jestli jsem odpověděl na tu otázku, ale věřím, že jo. A vlastně celkově ta moje jako zkušenost jako návštěvníka je hodně daná tím, že mi přijde, že idea toho veletrhu je podobná, jako je idea jako supermarketů. Jako nechat toho
konzumenta se prostě ztratit. Jako on přišel pro rohlíky, ale odchází prostě s šamponem, motorovou pilou a gumovejma medvídkama, protože jako ta jeho cesta je definovaná tak, aby bloudil za tím, co může být ten jeho cíl. A pro mě jako otázka, jestli to je dobře, možná je to dobře pro ty vystavovatele, protože může dojít k nějakému jako spontánní návštěvě vystavovatele nebo semináře, kterou člověk jako neplánoval. Jako pro mě, jako pro toho návštěvníka, to úplně není jako žádoucí ve chvíli, kdy mám nějaké jako konkrétní věci, za kterými asi jdu. Jo, kdy mě třeba zajímají řešení pro určitý segment. Dejme tomu, mám klienta ze stavebnictví a chci mu vlastně dovízt nějakou inspiraci k tomu jeho oboru a jdu si za tímhle s tím, nebo mě prostě zajímá jako srovnání LXP systémů, jaký jsou a chci si projít prostě všech 10, který tam jsou. Takže to je třeba věc, která mi chyběla v mobilní aplikaci, která vlastně pro to Learning Technologies je tak nějaký jako chytřejší filtrování, aby si přesně člověk vyfiltroval, jako chci se podívat na vystavovatele, který cílejí na tyhle ty segmenty konkrétní. Mohl bych se jako obejít. Tak to je jedna věc. A druhá věc, mně by se líbilo víc case studies, takže chybilo mi tam víc právě jako case studies, víc nějakých konkrétních ukázek, kdy i v těch seminářích, které byly zaměřený na case study, tak pořád to bylo jako hodně obecný. Jako chybilo mi ukázat, jak to konkrétní řešení vypadalo, prostě víc si to moc jako nakoukat, aby to bylo víc jako představitelný. No, obecně to je něco, co jsem zažíval na těch seminářích, že se to hodně klouzalo po nějaký jako obecný rovině, kdy, co je možná ještě potřeba říct, že ty semináře, které jsou součástí toho veletrhu, tak vlastně jsou vždycky spojený s konkrétníma vystavovatelama, nebo aspoň ty, na kterých jsem byl já. Takže je to vlastně nějaká forma jako reklamy pro toho vystavovatele a ti vystavovatelé k tomu přistupují různě. Většinou je to právě, a to navážu sám na sebe, na ty kryptické názvy, jakože to je 4 pillars of training, industry boost a v zásadě jako ve výsledku to jsou jenom nějaký klíčové výhody třeba toho daného softwaru, ale jako pojatý vlastně obecně, ale ani se v rámci toho semináře třeba nedozvíme konkrétně, jak vlastně vypadá nebo jako jak specificky funguje ten software. Takže mi přijde, že to ve výsledku nesplní ani to, že bych si odnes nějakou obecnou znalost, ale neodnosu ani to poznání toho konkrétního softwaru. Takže to je něco, co se mi tam vlastně tolik jakoby nelíbilo. A to už mám poslední věc. Co by se mi líbilo, tak je vlastně víc řešení pro menší firmy nebo pro freelancery, pro neziskovky. Přijde mi, že aspoň u těch jako velkých vystavovatelů, tak ty konkrétní řešení, ty systémy, zpravidla teda, nebo aplikace a jejich cenová politika je hodně zaměřená na jako velký globální firmy. Je tam poměrně jako vysoká nějaká vstupní cena, za kterou lze jako ty systémy pořizovat. Neříkám, že všechny, ale velká část. A vlastně přišlo by mi jako super nějak víc adresovat i ty klienty právě z řad menších firm nebo obecně subjektů, který mají třeba menší rozpočty, třeba mít nějakou sekci jako menších vystavovatelů pro tyhle ty klienty nebo nějak to víc zapromovat, protože těch vystavovatelů je tam 200. Já jsem možná viděl určitě nižší desítky a je tam spousta stánků, které jsou tam prostě odstrčený, ke kterým já jsem třeba nikdy nešel, můžou mít jako super produkty, ale vlastně tak, jak člověk jako neví vlastně, za čím si tam jako jít a většinou tím, jak tam moc lidí nechodí, tak když tam člověk projde, tak se trošku jako vrhají jak supy ti stánkaři na toho jako zabloudilého návštěvníka, tak to není ani úplně jako příjemný tam chodit, jo, takže to je taková jako, bylo by hezký myslet i na jako firmy a zákazníky s menšíma rozpočtama. Plný súhlas.
Toto presne, akože tie malé stánky, ktoré sú tam vlastne, jak vôjdeš do hlavného vchodu, tak buď úplne napravo, alebo vzadu v zásade, tak tam to už len vyzerá, akože ešte často sú tam aj ako papiere rôzne pohádzané po zemi, že to už je len cesta na záchod v podstate a ešte tam lietajú občas tie holuby nad hlavami. Tak to je tiež také srandovné, no ale je pravda, že ako je to presne jak ten supermarket. Proste veľké, drahé veci, koľko ktorých musíš prejsť, či chceš, či nechceš. No dobre. Tak Veronika, čo ty? Tak já v tomhletom navážu na Vaška i na Elenku. My jsme letos viděli poměrně hodně aplikací s těma AI avatarama, který nás trénují například naše obchodní dovednosti nebo zákaznickou podporu. A budou nám hrát toho klienta a pak nám ještě dají zpětnou vazbu, jak jsme si vedli, doporučí nám, co bychom měli dělat jinak. Ale jsou to většinou jako off the shelf řešení, že nás to učí jako obecný tady tyhle ty dovednosti. Případně je možný, pokud se člověk spojí s těmi jednotlivými firmami, které tohleto nabízejí, tak ve spolupráci s nimi upravit tady tenhle ten model tak, aby to víc odpovídalo potřebám té konkrétní firmy. No a mně by se líbilo, a vůbec nevím, jestli je to realistické za rok nebo jak, ale mně by se vlastně líbilo, kdyby tady tyhle ty jako digitální tréninky byly nabízený jako autorský nástroj. Podobně jako je autorský nástroj Articulate Storyline, Articulate Rise, prostě cokoliv jiného, kde si můžeme vytvořit to, co potřebujeme, přesně podle těch našich potřeb, tak by se mi líbilo, kdyby existovalo toto. Že já mám tady takovou aplikaci, kde si zvolím toho AI tutora a jsem schopná mu sama nadefinovat, na co by se měl asi soustředit v tom tréninku a nepotřebuju k tomu jako tu firmu, která ti to vyrobí. A můžu tohleto jako nabízet jak třeba dalším klientům, anebo prostě i pro vlastní potřebu to takhle používat. Mně na tom vlastně přijde super, že jako ono to hodně pomáhá budovat sebedůvěru člověka, a zvlášť taky jako pro introvertnější typy je to podle mě super, jakože mě vlastně osobně to víc vyhovuje, když můžu trénovat vlastně s něčím neživým, než jako s tím konkrétním člověkem. A tak, jakože není to určitě podle mě náhrada těch živých lektorů, ale je to rozhodně jako doplněk, je to jako super pomůcka, jako fakt to pomůže tomu člověku ohromně. No a je to zase jako důkaz toho, že prostě soft skills se opravdu dají trénovat i jako e-learningovými nástroji. Takže... Tak to bola vlastne pozitívna vec, lenže sme iba ešte len na ceste tam. Tak. Jasně. No a druhá věc, která by se mi líbila, a ona tam možná byla, ale prostě jsem se k ní nedostala, nevím. Ale mně by se líbilo, kdyby existovaly aplikace, které teďka, když už nabízejí generování videí, konkrétně třeba typu mluvící hlava, tak se, mám pocit, soustředí hodně na to, aby ten mluvčí byl co nejrealističtější, aby i ten hlas zněl co nejrealističtěji, aby tam byly emoce a tak. A to všechno jako dává smysl, to je v pořádku. No a já předpokládám, nebo dejme tomu, že za rok už bychom měli tohleto vyřešené, odladěné a tohleto už bychom vyřešili. A mně by se líbilo, kdyby jako další krok toho bylo, že by to dokázalo generovat postprodukční animace do těchhle z těch videí. A ještě takový, aby to opravdu pomáhalo těm videím, aby to třeba bylo v souladu s tou Mayerovou teorií multimediálního učení, aby to člověk jako nepřehlcovalo, čili aby pokud se objevuje text, jako, tak ať ho není moc prostě. A můžou klidně využívat i veškerý možný jako plány, myslím tím, že se něco může objevovat za tím mluvčím, něco jako před tím mluvčím, vedle mluvčího. Mě takhle inspirovalo jedno video, který jsem potom viděla
na stránkách jedné z těch firm, která tam byla, to byli Belgičani, jmenovali se Cartoon Base, zase takový jako relativně nenápadní, bych řekla, obzvlášť letos. A ti přesně takovýhle jako video mají a na základě toho mě to napadlo, že by mi vlastně přišlo dobré, kdyby něco takového existovalo, protože by nás to zároveň jako mělo větší šanci uchránit od videí, který potom si v postprodukci takhle doplňujeme jako sami a kolikrát vidím vzdělávací videa, kde právě je strašně moc textu a jako dochází k tomu přehlcování, dochází k duplicitám vlastně těch kanálů a to vlastně ten uživatel, ten příjemce jako fyziologicky vlastně není schopen jako správně vnímat a tak. Takže si představuji, že tady ta aplikace by mi jako už sama pomáhala a trošku by mě jako chránila před sebou. Pre tebou samou. A podľa mňa to už nemôže byť tak ďaleko, lebo takéto aplikácie v podstate existujú, čo my používame jeden nástroj sme to nedávno začali používať, sa volá, že Opus Clip, ale to je, že keď máme podcast a potom z neho vlastne vyrobíme ako keby... Niečo? Nie. Aspoň neviem Opus, o tom. A že vlastne to ako keby AI z toho vyťahne nejaký kúsok, otitulkuje to a tak. A je tam aj možnosť, že človek si môže zapnúť, že pridá nejaký B-roll k tomu. To znamená, že ako keby také tie nejaké podporné vizuály a tak. Takže keď to už existuje v takýchto komerčných veciach, ktoré sa používajú napríklad, že to človek potom dáva na sociálne siete, tak to už je podľa mňa len, že to niekomu musí napadnúť, aby to použil aj vo vzdelávaní. Tak já doufám, že se to stane. Třeba to tam opravdu příští rok už uvidím. Však tento Riverside má taký nejaký Magic Editor, ktorý ti vyrobí všelijaké teasery a také ako soundbitey. Aj pre poslucháčov Riverside je platforma, cez ktorú nahrávame. Presne tak. Vyzerá to ako Zoom alebo Teams napríklad, ale defaultne to nahráva a veľmi pekne. Je to vyskúšajte. Iný nástroj. Dobre. Ešte niečo iné, čo by si chcela vidieť a nevidela si? Ja asi ti dám prostor. Samozrejme si to môžete rozmyslieť aj vaše, keby ti ešte niečo napadlo, tak ešte bude na to priestor. A ja som si napísala niekoľko vecí, že to, čo som tam ja hľadala, ako som spomínala, bola nejaká analytika. Ale hľadala som nejakú všeobecnú, lebo dosť sa veľa rozpráva, veď aj my o tom rozprávame, ale aj na tých learning technologies je to, veľa ľudí rozpráva o tom, že nemôžeme byť len tvorcovia toho obsahu a mali by sme byť ako keby súčasťou toho strategického rozhodovania o firme a nejakým spôsobom, že to L&D nemôže byť len ten, čo tvorí ten obsah, že mal by sa viacej zapojiť do celkových výsledkov firmy a mnohí to tam aj majú tak napísané, že teraz merajte nejaké ROI a nejaké KPIčka a podobne, ale nenašla som žiaden nástroj, ktorý by bol všeobecný. Že napríklad mám nejaké moje konkrétne LMS-ko, používam nejaké nástroje na tvorbu kurzov, mám iný HR systém, skrátka niečo, čo by tieto veci dalo dokopy, lebo každý nástroj tak mal nejak svoju vlastnú analytiku, ale to buď musí mať človek všetko v tom jednom nástroji, alebo si to musí dať dokopy nejakým spôsobom sám, že si z toho nástroja vyťahnuť, že toto mi ako keby chýbalo niečo také, čo vlastne tomu L&D pomôže, aby naozaj sa mohlo zapojiť aj tak technologicky do toho a ukázať tie výsledky. Že áno, tuto napríklad je tento tréning kvôli tomu, že máme nízku retenciu zamestnancov, no tak teraz sa to nejakým spôsobom porovná. Že ja, aj keď dobre, no to je taká korelácia, že či ľudia urobili kurz a či ostali vo firme, nie je úplne asi tá správna metrika, ale skrátka dalo by sa to nejako nastaviť, ale nič také som tam nevidela. Neviem, možno, že vy ste niečo videli, ale ja som to tam hľadala a nevidela. O analytike sa furt rozpráva, ale furt sa ukazujú len nástroje na obsah. Alebo na správu obsahu v najhoršom, najlepšom, nejakom. Vašku, chcel si jenom jestli to správně chápu, že teda mluvíš o nějakém jako nástroji, který by sbíral data třeba z více zdrojů, jako z LMSK, nevím, HR systému, nějakého jako třeba CRMka pro obchodníky a vlastně
jako hledal by tam nějaké vztahy mezi vzděláváním a výsledky ano, a nějakou výkonností. Ako v ideálnom prípade by to malo byť aj tak, že nielen to hľadáme potom, ako sú tie dáta, ale že to aj nastavujeme s tým cieľom a potom to v podstate sledujeme. Ale znamenalo by to prepojenie viacerých systémov, ktoré sú nie vždy od toho istého dodávateľa, lebo nie každý HR systém má LMS-ko a niekedy to tak ani človek nechce. Lebo skrátka, niektorý HR systém môže byť lepší ako ten, ktorý má LMS-ko. Že človek chce dve rôzne veci. Napríklad. Najobľúbenejší systém v Československu Excel na správu vzdelávania. Takže toto bolo ako keby jedna z tých vecí a potom mi tam chýbala taká rôznorodosť v tom použití AI. Ale zasa možno je to taká výčitka, že som si predstavovala, že tam toho bude viac, ale minulý rok, keď sme boli na tých Learning Technologies, tak všetci rozprávali o generovaní obsahu AI. To tam mali pomaly polovica vystavovateľov, tam mali nejakú formu tohto. Teraz tam zasa aspoň tretina mala týchto AI chatbotov a samozrejme LMS-ka majú svoju nejakú AI funkcionalitu, ktorá je taká, no povedzme si, nie vždycky úplne najlepšia, lebo je to... Tuto ti odporúčia nejaký personalizovaný kurz, čo vedeli robiť že aj predtým. Tak nevidela som tam ako keby takúto rôznorodosť, nejaké kreatívnejšie využitie toho AI na to, ako by sa to dalo robiť. To, čo si ty, Veronika, spomínala na tom live streame o tých AI tutoroch, že ťa ako keby prevedú tými kurzami, tak napríklad to, keby sa ako keby posunulo o krok ďalej. Hej? Že nerozprávam sa o konkrétnom kurze, ale napríklad je to niekto, kto sa ako keby rozpráva o tých zdrojoch, ktoré máme na internete, alebo mi dokáže s niečím poradiť. Tak to by som si predstavila, že také niečo by bolo fajn. Ale tak možno tiež len na polceste. Takže to už vidím, že všetci prikyvujú, že majú podobný dojem. My furt tak dúfame, že sme na polceste a že už o rok tam určite niečo také bude a zase tam prídeme a zase je tam to isté v podstate. Mě napadlo v souvislosti, my si neustále skáčeme do řeči, Matuši, to je zajímavý, jsme naladěný na nějakou úplně jako takový stejný moment, kdy něco říct. Tak, nebo ja tu mám magický čudlík, ja ťa môžem mutnúť kedykoľvek. Jo. Tak doufám, že k tomu nebudem muset dojít. Mě jako napadlo na té škále těch AI řešení, co mě zaujalo a nevím, jestli úplně nutně jako v dobrým, jo, ale mi přišlo, je to jako zajímavý nápad. Tak jsem byl na semináři firmy, která dělá řešení pro compliance a měli právě takový jako provokativní název, jako potřebujeme compliance kurzy, takže jako potřebujeme BOZP a anti-money laundering a anti-bribery a všechny tyhle kurzy a jako jejich idea byla vlastně nahrazovat tohleto nějakým jako AI chatem, ale tak, jak to vlastně prezentovali, tak jsem to pochopil tak, že v zásadě ta jejich idea je, že já mám k dispozici jako chat a ve chvíli, kdy se dostávám do nějaké jako situace, kdy si nejsem jistý, jestli je v souladu s pravidly, tak vlastně mám možnost jako si tu situaci ověřit. A jako to mi přijde jako dobrý, ale vlastně málo. A zároveň si myslím, že je to téma, které je hodně závislé na legislativě v té dané zemi. Takže jako co jsem si z toho odnesl je, že asi se dá uvažovat o tom, že tyhle jako compliance kurzy mohou být určitě mnohem jako údernější, lépe nadizajnovaný a vedle toho jako poskytovat dobrou podporu v těch situacích, kdy se jako dostanu do nějaký situace, která mi přijde jako sporná. Ale jako zároveň si říkám, jestli pokud jsem v takové situaci, tak jestli vlastně bych spíš neměl jako mluvit s někým, s konkrétním člověkem, kterýmu jako věřím a který to dokáže posoudit, nebo minimálně, abych měl možnost to jako eskalovat jako ve chvíli, kdy mi to, že si takhle poradím s tím chatem, jako nepomohlo. Jo. Možná bych to dal do kontextu, tak oni to ilustrovali na příkladu nějaké jako stavební firmy, která má prostě svoje pravidla proti korupčnímu jednání
jako ukazovali tam prostě jako modelovou situaci, kdy mám podezření, že nějaký inspektor stavebního úřadu chce jako určitou výhodu za to, že přednostně schválí stavbu, za kterou já jsem jako odpovědnej. A to je ta situace, kterou řešil vlastně ten jako uživatel jako té platformy právě s tím chatem. A jako přijde mi, že jako za mě už je to asi spíš za hranou toho, co by bylo lepší spíš řešit opravdu s tím jako člověkem konkrétním, jo? I třeba pro případ toho, že to, co mi v tu chvíli ten chat poradí, jako nebude úplně to ideální a můžeme se bavit o nějaký opravdu potom jako obrovských škodách pro tu firmu i o nějaké třeba potenciálně jako trestní činnosti. No, tak to mě jenom jako napadlo, že by to přišlo jako originální, ale vlastně nejsem si úplně jistý, jestli vhodné. Ale nepoužiteľné. Hej, hlavne. To, že ako compliance kurzy budú vždycky hot topic, podľa mňa, akože ak raz niekto vymyslí univerzálne funkčné riešenie na compliance, tak ten dobije svet. Aspoň na chvíľu. A tak možno raz sa bude dať tomu AI veriť, že ti pomôže namiesto toho človeka. Ale je to asi o tom si zhodnotiť, že aké je to riziko použitia takéhoto spôsobu a sú možno veci, ktoré sa dajú s tým chatom poradiť. Hej, že ja neviem, mám odoslať nejaký mail a neviem, ako má byť zašifrovaný. Hej, to akože z takej informačnej bezpečnosti. No tak sa spýtam, tak je toto podľa teba dôverné, lebo sa tam rozprávam, ja neviem, o klientovi alebo tak môže povedať, hej, že to zakategorizuje a nepotrebuješ na to čas a keď ti niekto neporadí, teda ten chat, tak máš čas na to, aby si sa opýtal. Ale vo chvíli, keď potrebuješ to riešiť hneď, tak zatiaľ asi ten človek je lepšie staviť na človeka ako na AI. Hej. Ale to je v podstate to, že je veľa rôznych riešení a niektoré veci sa ľudia naučia z kurzov, niektoré sa naučia takto, že im niekto poradí, niečo sa naučia z toho, že si prečítajú článok. Ako keby stále všetko je od seba oddelené. Že nemôžeme povedať, že ktoré to vzdelávanie dáva zmysel, hej, ktoré prispelo k tým výsledkom alebo k tomu, že to ľudia robia lepšie alebo tak. Že to mi ako keby chýba také nejaké spojenie toho, že všetko je také samostatná vec. No. Nie. No a potom už tu mám takú poslednú malú vec napísanú, že, ale to som už tak trocha spomínala pri tej analytike, že veľa ľudí spomína, že sa chceme posunúť tomu strategickému vzdelávaniu, ale všetko to boli také okrajové veci. Naozaj to bolo také, že odmeriame si, ako ľudia používali tento kurz a koľko tam strávili a pozrieme sa, že ako ľudia odpovedali na otázky, ale stále to tam nebolo naozaj prepojené s tou konkrétnou firmou alebo s tými výsledkami. To sa stále ako keby týkalo vzdelávania. Že ako ľudia interagujú so vzdelávaním a na tie výsledky sa pozrieme. Stratégia produkcie vzdelávacieho obsahu. Aj, to neviem. Čo je tiež dobré ako vedieť, že ako ľudia reagujú na ten tvoj obsah, ale že by to nejak posúvalo tú firmu míľovými krokmi kupredu. Dobre, napadá vám ešte niečo, Vašek a Veronika, že by ste ešte teraz chceli povedať, že ste tam nevideli a chceli by ste to tam vidieť? A ja som chcel povedať. Veď aj tebe dám ešte priestor. Ja sa to ani k slovu nedostanem. Čo je toto za podcast? Idem preč. Já tady mám ještě jednu takovou variaci na to, co jsem tam viděla a určitě to chci vidět příští rok zas a klidně víc. Ale to si možná nechám až nakonec a nejdřív teda necháme... Nie, povedz. Matuše, jo? No jasné. Mě loni Elenka nasměrovala na kluky, kteří vydávají ten e-learningový magazín Dirty Bird. Tehdy oni s tím začali v lednu 2024 a tehdy to dávali jenom jako digitální formou. Teďka už měli dvojnásobně veliký stánek a poslední 2 čísla už měli tištěná. A to jsou jako nesmírný srdcaři, oni jsou někde z Británie, ne přímo z Londýna a vydávají jako graficky neuvěřitelně odvážný časopis o něčem jako je e-learning, takže takový jako níž. A oni si tam jako ulevují, že je to časopis o e-learningu, ale nemusí se člověk bát, že to bude nějak hrozně odborné, nebo že všechny ty články, které tam budou, tak se budou snažit být nějak jak
jako super užitečné, ale v podstatě je to taková jako kdyby existovala jako e-learningová hospoda, jo, kam můžeš přijít a prostě si jako ulevit a zanadávat a s tím podle mě i souvisí ten název toho magazínu Dirty Word, protože jak mi to jeden z těch zakladatelů vysvětloval, tak Dirty Word jako e-learning, že vlastně to už je skoro něco jako sprostý slovo, protože lidi to nemají rádi a tak. No a já jsem si tam vzala jedno z těch tištěných čísel a hrozně mě prostě pobavil jeden ten článek, který tam byl, kdy si zase ten Gary takhle jako ulevoval nad tím, jako co vlastně tomu e-learningu jako dělá tu špatnou pověst. Jo? To je vlastně ten nekvalitní obsah a fakt se jako velmi rozjel, prostě je tam jako hodně odvážná grafika, je to punkový neskutečně a já jsem si tady vypíchla obzvlášť jako jeden kratičkej odstaveček, jsou to asi jako, je to jedna další věta, kterou jsem si přeložila do češtiny, kde on tam jako ukazoval, že by vlastně chtěl, aby když už ten kurz je jako prostě nekvalitní, tak aby to i rovnou přiznal těm studujícím. Jo? Takže by si představoval, aby ten kurz začínal následovně. Vítejte v tomto naprosto nudném kurzu lidských zdrojů, kde budete jen sedět a číst stránky plné zbytečných informací o věcech, které ve skutečnosti vůbec nejsou důležité a navíc nedávají žádný smysl v kontextu vašeho pracoviště. Tak. S tým plne súhlasím. A podľa mňa každý toto vie, vieš, ale akorát tým, že si to ľudia musia sami doplniť, tak to je to, čo robí ten e-learning nepopulárnym. Ako náhle by si priznala farbu, ty kokša. Všetci by chceli študovať. Ja tak stále dúfam, že tam bude nejaký dobrý, zaujímavý a užitočný e-learning, vieš, a potom sa presvedčíš veľakrát, že je to zrovna tento, čo mal obsahovať takéto varovanie. Já hrozně doufám, že se Verča někdy stane ministryní školství nebo někým takovým, kdo bude mít jako odpovědnost a že se prosadí tak, jak vlastně na cigaretách je taková ta nálepka, že to škodí zdraví, takže takhle ten špatný e-learning by to mělo prostě, ten e-learning vám k ničemu nebude a ukrade vás o 3 hodiny vašeho života, kdybyste mohli dělat něco užitečného. Bude to muset být povinně prostě na každém slajdu. No, a ty budeš e-learningový záchranář. Budeš zachrňovat ty lidi právě o tom e-learningu. Právě my všichni vlastně. Ne. A takéto svetlá budúcnosť. Môžeme s tým začať, pokiaľ akože nie sme presvedčení o tom, že zadanie od klienta je akoby správne, tak ako by to malo vyzerať a ten klient na tom trvá, tak mu povieme, že dobre, my to pre vás urobíme, ale bude tam takýto disclaimer. Hej, lebo to spĺňa tieto požiadavky. Hej. Musí to tam byť zo zákona. Presne, lebo ministerka zakázala. Hej, presne tak. No super. Perfektné. A to som ani nevedel o tomto magazíne, akože teraz pozerám tie ich obálky a to je fakt super. Ma tu už nevedel o tom magazíne, hlavná vec, že som o tom rozprávala v našom minulom podcaste. Vedel som, že existuje, ale nikdy som sa nedokopal k tomu, aby som sa na to aj pozrel. Čo ma trošku mrzí. Takže teraz to musím napraviť. Aj, vydávajú to len dvojmesačne, takže máš nie až tak veľa toho dobehnúť. Fuch. Hej, ale 500 stránok. No a teda, Matúš, čo by si tam chcel ty vidieť na Learning Technologies? Tento rok si nevidel nič, ale čo by si chcel vidieť? Tento rok som nevidel nič, takže chcel by som vidieť niečo, ale nie, ja zase sa na to pozriem trošku z iného uhla pohľadu, než vy všetci, pretože s vami všetkými súhlasím vo všetkých tých bodoch, všetky tieto veci by boli perfektné tam vidieť, ale Learning Technologies, tak ako si povedala na začiatku a tak to aj Vašek povedal ráno, nie je len výstava, je to aj konferencia. A ja osobne by som niekedy rád veľmi ako videl tú konferenciu ako takú, keď už tam sme. Lebo jasné, akože máme spustu iných povinností okolo toho, ale vieš, keď si pozrel som si line-up akože
tohoročný a len tak, čo som akože za 2 sekundy spoznal mená, hej, ako Josh Bersin, Filipa Hartman, ktorú omielame v našom podcaste dosť často, Egle Vinauskajte, Will Thalheimer alebo sám veľký Donald Taylor, tak akože rád by som ich videl naživo niekedy, týchto ľudí, ktorých poznám z internetu. Hej, a spustu aj tých tém, proste akože ono je to taká ako veľká konferencia, no. A rád by som ju niekedy teda zažil takto naživo, lebo v tých prestávkach máš spustu času, ešte si máš nejaký čas pobehať si aj tú výstavu, ostatne však aj všetci títo speakery sa občas tak ako obšmietnú pomedzi tie stánky, takže ich ako niekedy stretneš, ale akože vidieť tie ich príspevky, mať možnosť s nimi nejakým spôsobom interagovať, lebo aj tam sú, aj v rámci tej workshopy sú aj akoby, že prednášky, ale sú aj nejaké workshopy. Takže proste tak nejak sa do toho viac ponoriť, dať si taký ako full house experience. Konferencia aj výstava. Takže toto je apel na nášho šéfa. By začal šetriť. Ďurko, ak počúvaš, začni šetriť. No, takže toto som chcel povedať, ale ináč so všetkým súhlasím, čo ste povedali. Presne, akože tiež som premýšľal nad tým, že jak Jelenka vravela, to meranie, tá analytika, že všade sa o tom rozpráva, ale nie je tam také ako jasné riešenie, ktoré bolo, že takto to funguje, toto perfektne nám dokáže pomôcť, toto chcem. Proste vždycky je tam taký akože malý kúsoček nejakého nástroja, je trošičku analytický a možno sa to dá použiť v takomto prípade, ale už nie v takomto prípade. Že keby sa niekto zameral na také, že idem urobiť také ako kľudne na začiatku, že one size fits all nástroj, ktorý potom sa bude dať presne nastaviť podľa požiadaviek každého, ale každému bude rozumieť, bude jednoducho použiteľný, bude jasne dávať všetky tie insighty proste dokopy, však teraz AI dokáže analyzovať dáta jak nikdy predtým. Hej? Takže ako už to len čaká na spustenie. Hej, a to sa zasa vrátim k tomu, čo ráno Veronika hovorila o tom nástroji, kde si človek len vypýta, hej, že ako ľudia používali, neviem, tento nástroj, že ani netreba na to nejaké špeciálne dashboardy a tak, že sa skrátka opýtame, že ľudským jazykom, že aj to už tu v nejakej miere je. Už len tie veci ako keby tak pospájať dokopy, aby z toho bolo niečo užitočné. A kľudne aj tie dashboardy, ako ja mám rád dashboardy zase. Ja. Hej, ale máš to vlastne ako keby nastavené na konkrétnu vec. A to AI alebo aj človek sa môže opýtať, že ako súvisia tieto dve veci spolu. A to nemusíš mať v tom dashboarde nastavené, ale tá AI ti to môže vytiahnuť odtiaľ. Alebo práve taký interaktívny dashboard, že ukáž mi, ako sme na tom s týmto. A čo všetko s tým súvisí. A čo z toho môžem si vyvodiť, čo z toho môžem použiť. Mám takéto možnosti, vypočítaj mi to z tých dát, čo s tým dokážem urobiť. A také tie veci. Já myslím, že právě ta Sana tohleto by měla umět. Hej? Ale tak sa na to musíme pozrieť. Nemůžu říct úplně 100%, ono je to poměrně těžké i u těch vystavovatelů na tom stánku. Ani potom, když člověk se dívá na jejich web, tak je občas jako detektivní práce opravdu, jako odhalit, jak ta věc opravdu funguje, pokud si vložně člověk nechce objednat tu schůzku a vlastně tu prezentaci přímo od nich. Nicméně to, že jako lze tady tuhletu sekci ovládat tím přirozeným jazykem, tak já jsem si právě představovala, že by to mělo být schopné dělat to, co zmiňuješ. Ja? Tak to musíme vyskúšať. Vy ste to nalinkovali niekde tieto veci, alebo? Nie, a tak to nájdeme. Nie? Dobre. Sana Learning sa to volalo. Sana Learning. Sana to. Je to Sana Môžem... a mají nějaké větve a ta jedna větev je Sana Learn a ten web je, myslím, sanalabs.com. Sana Labs, áno, už to vidím. Reject cookies. Dobre, nalinkujeme. A pozrieme. Dobre, má ešte niekto niečo, čo by rád dodal, buď že do budúcnosti, alebo aj ešte niečo, na čo sa posťažovať, že tam nebolo a mohlo byť. Mně tam teda chyběla
jedna věc, nebo dvě. Matúš? Ano, Matúš a Juraj nebyli. A tak třeba příště taky dorazíte. Ne, mě ještě napadlo to, co mi tam chybělo, no co se tam tak jako každý rok se snažím najít a vlastně nenajdu, ale třeba jenom prostě špatně hledám. A to je nějaký jako jednoduchý autorský nástroj, který by byl cenově dostupný, protože s tím se poměrně často jako u klientů setkáváme, že je to klient, který si potřebuje vytvořit 1-2 kurzy, taková ta, jako co by třeba pro nás byla logická volba doporučit jim jako Articulate, tím, že sami s ním pracujeme, tak i to roční předplatný vlastně Articulate je pro ně vzhledem k tomu, co chtějí vytvářet, jako v jakém rozsahu, tak je to vlastně moc. A nějaká jako alternativa k Articulate Rise a cenově dostupná, tak stále to vnímám jako určitou díru na trhu, která je nezaplněná. Hej, napríklad pre nejaký neziskový sektor alebo proste takéto fakt maličké veci, lebo ja chápem, že akoby ono to nie je až tak šialene drahé, hej, ale keď to fakt robíš len pre ako v malom merítku alebo úplne akože bez nároku na nejaký návrat finančný z toho, tak proste je to moc, no. Hlavne v českých korunách. V eurách to nevyzerá až tak strašidelne. Ale stále je to dosť, keď si obyčajný človek. Je to dosť, no jasné. No, což jako pochopitelný, ono to tu hodnotu má, jako určitě ten Articulate, ale myslím si, že pro někoho, kdo opravdu si chce udělat v Riseu jeden kurz, tak vlastně spíš ten obchodní model jako nesedí, byť je pochopitelný jako z pozice Articulateu. Promiň, Veroniko, jsme si do toho skočili. Jo, já jsem ti do toho skočila, no. Jako zase, pokud si někdo chce udělat jeden kurz, tak si myslím, že by to mohlo zvládnout za ten 30-denní trial. Za tu dobu vlastně toho 1 měsíce, dejme tomu, ale jako pořád určitě souhlasím s tím, co říkáš, dokonce když jsme o tom spolu mluvili před nějakou dobou, tak já jsem si říkala, fakt nic takového neexistuje. A zkusila jsem se podívat po internetu, jestli náhodou. No a narazila jsem na jednu aplikaci, kterou jsem na Learning Technologies už viděla i loni. Patřila mezi právě tehdy ty, kde mi ten zástupce ukazoval, jak jako zadáním prostě jedné otázky mi to vygeneruje celý kurz a vlastně jako to není něco, čím by mě ohromil tehdy. A nevěděla jsem, že to má jako tyhle ty funkce jako autorského nástroje, což jsem zjistila teď. A taky to nabízelo 30-denní trial, tak jsem to vyzkoušela a zjistila jsem, že to je úplná kopírka Riseu, jakože, ale úplná, absolutně jako nechápu, že ještě nažalovali. No, jako hodně, jo. A když jsem se dívala na pricing, tak jsem si říkala, hele, tady je jako 599, tak to je vlastně jako... Korun? Ne, myslím, že to bylo jako v dolarech nebo v eurech, prostě teď nejsem si úplně jistá, ale jako přeložila jsem si to v hlavě, jako že to je vlastně jako polovina ceny licence na Articulate. A říkala jsem si, no dobře, tak to je vlastně pro lidi, co nepotřebují storyline, tak prostě mají akorát jako tohle, prostě furt lepší než nic, jako je to přece jenom za půlku. Až jsem to i Vaškovi psala a Vašek mi pak říká, no, a všimla si, že to není za rok, ale za měsíc. Aha. Mně to přišlo jako tak nepravděpodobné. Takže je to vlastně 6krát drahší. Jako... Prostě neviděla. Articulate. Nejenom jako pro upřesnění, je to, v tom je 5 autorských licencí, ale je to ten vlastně první plán, kdy není omezený počet kurzů nebo počet jako těch studujících, protože je to propojený s LMSkem. No, ale každopádně nesplňuje to zadání, aby to byl jako cenově dostupný systém. Nebo systém, autorský nástroj. Tak. Aha. Tak ešte treba hľadať, no. Niekto nájde tento podcast, dopočúva sa až ku koncu a povie, toto potrebujú tí ľudia. OK, idem na to. A za rok sa vidíme na Learning Technologies.
No dobre. Tak vyčerpali sme témy, vyčerpali sme čas. Tak ak Elenka teda si nemala ešte niečo k tomu dodať, nechcela, tak ja by som to s dovolením pomaličky tak uzavrel. Poďakoval sa našim hostom a ešte jednu vec, veľmi dôležitú, pretože padlo tu meno Donald Taylor, čo je vlastne organizátor tejto konferencie Learning Technologies. A ja neviem, či ste to spomenuli aj ráno, lebo ráno som sa prihlásil až o 3 minúty neskôr. Takže len by som chcel povedať, pretože už to máme aj oficiálne, Donald Taylor bude normálne speakerom na našej konferencii eLearn Media Café 15. októbra tohto roku v Bratislave. Takže kto ho chcete vidieť naživo a niečo sa dozvedieť zaujímavé, tak ste vrele vítaní. Takisto ako vy dvaja, samozrejme. Je to taký malý kúsok Learning Technologies v našom regióne. Presne. Learning Technologies Bratislava 2025. Môžeme sa s ním podeliť o náš názor na Learning Technologies. Ale... Presne, pustíme mu náš podcast. Ktorému bude určite rozumieť. A tak vieš čo, minule sme spomínali tohto Nicka Shackletona Jonesa a on si ten náš post rýchlo hodil do prekladača a normálne nám na ňo odpovedal. Po slovensky. Takže ako nič nie je nemožné v dnešnej dobe, už sa dá všetko. Dobre, takže ďakujem vám ešte raz veľmi pekne. Veronika, Vašek, ste úžasní. Veľmi radi vás vidíme a dúfam, že sa čoskoro zase stretneme naživo pri nejakej príležitosti a napríklad v Prahe na LearnTechu alebo niekde podobne. No a teda to je z našej strany všetko. Ak ste sa dopracovali až sem, vedzte, že všetky informácie o našich hosťoch, o nás, ale aj o konferencii Learning Technologies a možno pár nástrojov, ktoré sme tu dneska spomínali, nájdete tak ako vždy na našej stránke elearnmedia.sk/podcast. Nezabudnite nás tiež sledovať na našej LinkedInovej stránke eLearn Media žije. E-learning žije. eLearn Media tiež žije, ale náš podcast sa volá e-learning žije. Vidíte, jak ste ma úplne zmiatli s týmito vašimi príspevkami. No a samozrejme zdieľajte túto epizódku so všetkými vzdelávačmi, ktorí nám rozumejú, nech už sú kdekoľvek. Nože my sa už teraz tešíme na stretnutie s vami opäť o 2 týždne. Do tej doby sa majte krásne. Majte sa. Pá. Naschle. Ďakujem, dejte sa.